Ty vole, no. Nevím, fuck it, bro. Žije se jenom jednou. A let's fucking go, bro. Kde těch tvých 100% na to, že to nepadne, ha? Marťas. No, Marťas, tak teďkon si můžeš se svínat bodema utřít prdel, ale vlastně ne, nemůžeš. Můžeš si prdel utřít rukou, protože nemáš ani jeden věrnostní bod, žebráku. Pfuj. Zlou by duše. Na frej, na plivu.